Hejol, vítám vás zase zpátky na mém kanále po strašně dlouhé době a v tomhle videu si otevřeme 10 Endangered Eggs. Jak víte, tak do Adopt Me přišly nová vajíčka s novými pety. Já teda už všechny ty pety mám, ale chtěla bych si je udělat neon, takže proto v dnešním videu si otevřeme dalších 10. Jak můžete vidět, jsem na telefonu, protože se mi rozbil počítač, proto jsem taky hodně odkládala tohle video, jinak bych ho natočila o mnohem dřív. Tak jo, bez dalšího okecávání si myslím, že můžeme jít na to, protože 10 vajíček to bude fakt záhul. Upřímně asi není pet, který by se mi tady v tomhletom vajíčku nelíbil. Já si myslím, že všichni ty pety v tom vajíčku jsou krásný. Až teda na takovýho toho zeleného ptáčka, myslím si, že se jmenuje Kakapou. Jeho design se mi teda moc nelíbí, není můj nejoblíbenější, ale jinak všichni ti peti jsou fakt nádherný z toho vajíčka. A můj nejoblíbenější je asi Pangolin a nebo ta Fredka. Každopádně vy mi do komentářů taky můžete napsat, který pet z tohohle vajíčka je váš nejoblíbenější, protože mě by to upřímně hodně zajímalo. Rovnou, když jsem tady v nemocnici, tak si tady vezmu pár těch healing apples, abychom sem potom nemuseli chodit. Oh, ahoj. To si jako můžu nechat, nebo danky. Jako můžu ti dát... Oh. Anyway, kde jsem to skončila? Už máme tedy poslední quest, takže tady půjdu někam, kde mě ty holky nebudou otravovat, protože moje vajíčko potřebuje klid. To jsem si právě teďka vymyslela, ale určitě to tak je. Takže půjdeme třeba sem, protože tady je ta mouči mňau, takže to bude znamenat, že určitě budeme mít legendary. Ukáž. Já jsem úplně načatá. Úplně načatá. OK. California Condor. No, nevadí, jakože není to můj oblíbený pet z tohohletoho vajíčka, ale hodně lidí si na něj stěžuje, ale já si myslím, že je hezky nadizajnovaný a je fakt krásný. Hele lidi, nikdo nikdy nemá štěstí u prvního vajíčka, jo? Kde je to vajíce zase? Ale teďka se mi tady objevilo strašně moc questů, to určitě znamená něco úplně dobrýho a určitě teďka budu mít legendary. Máme... Podívejte se, jak rostou. No tak tohle to ne... OK, guys, začínám si myslet, že tady tohleto video půjde hezky na... Jdi do prdele. Začínám si myslet, že tohleto video půjde pěkně nahoru a teďka budu mít větší a větší štěstí. Dostali jsme right task a jak už vy znáte z mého profilu, zase vytáhnu jeden z mých nejlepších a nejhezčích kočárků a povezu to vajíčko v tom kočárku. Ahoj. Co když ji napíšu, že miluje její avatar? Myslíte, že bude ráda? Lidi, chápete, že já když nenatáčím video a jen tak pro sebe si hraju Adopt Me, tak já mám 3000 tasků, že ani nevím, co mám dělat dřív. A když začnu natáčet video, tak trvá 2 hodiny, než mi přijde jeden task. Předtím jsem říkala, že v mém baráku nemám takový štěstí, ale teďka si začínám myslet, že mám, protože posledně jsme dostali tu Fredku. Takže třeba, když tady udělám poslední task k tomuhle vajíčku, tak to bude mnohem lepší než venku. OK, jo, poslední 2 questy, I'm so excited. Třeba když zatancuju, tak budu mít větší lak. Jasně, ale mně tady tenhle ten Sea Lion skoro vůbec nepadá. Mně přijde, že jakoby je těžší ho dostat, než samotnou Sea Turtle. Pokračujem, 7 eggs to go. 2 more quests a máme vylíhnuto, takže jdeme na prochajdu a teďka trošku přemýšlím, který z těch 3 questů, který nám tam potom budou zbývat, uděláme, protože lidi, já nevím, jakoby, nevím, co nám dá větší štěstí. What is that? To je ten bobek. On vypadá trošku jak jahoda. Pojďme ho zkusit obarvit a třeba bude víc cute. What do you guys think? Máme jahůdku. We're at my house again. Takže jestli nebudu mít lak, tak nic s tím neudělám, ale jakoby chtěla bych další Sea Turtle. A máme tady dokonce zase ten quest s tím, že můžeme dostat 3x větší bonus, což to bych moc chtěla, takže let's see.
Já jsem si s tím, že jsem říkala, že jsem nikdy nevylíhla tohoto Sea Liona hodně zavařila, protože už mám po druhé. Chtěla jsem se zeptat, jestli byste třeba čirou náhodou nechtěli video, kde bych hrála Roblox karaoke, protože si myslím, že by to byl fakt docela fajn koncept videa. Já neumím zpívat, myslím si, že to by bylo taky super funny. A kdybych tam třeba měla nějakého super special hosta, tak by to bylo možná ještě vtipnější. Můžete si napsat do komentářů, jestli byste nějaké takovéhle video chtěli, protože já ho pro vás natočím, of course. Lidi, I have the biggest dilemma ever, protože mi zbývají 2 tasky a taky mám 2 tasky na to, abych je udělala. A jeden task můžu udělat u sebe doma, druhý task nemůžu udělat u sebe doma. A teď přemýšlím, budu mít ještě štěstí v mém domě, anebo teďka budu mít štěstí v tom hair salonu. Víte co? Prdím na to. Jdeme do hair salonu. Jestli teďka nebudu mít štěstí, tak se rozbrečím. Stoupnu si tady na donuty a jedem. Já ti k tomu zaspívám. A sedmi radosti chystá, a v konfetích jsem si jistá. Když se načančám, když se načančám, když se načančám. Oh, we have a Mexican wolf. To znamená, že můj zpěv nebyl tak dobrý? Ne, je to rare, myslím. Tak to jsem v pořádku. A mám i neon, myslím. A podívejte se, look how cute the neon is. Vypadá to trošku jako takový ten dragon fruit, taková ta liška, myslím, že to je v tom Crystal Egg. Pokračujem. Lidi, už je 3:30 odpoledne. Víte, jak dlouho já natáčím? Já taky ne, protože nevím, kdy jsem začala, ale už to bude fakt strašně dlouho. Musíme nějak vyvolat Legendary. Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche. Lidi, máme 3x bonus. Jdeme na to. Musíme jít na nějaký super special místo. Let's see. Are you fucking kidding me right now? Lidi, já vám říkám, že já jsem to fakt přivolala. Já jsem sice říkala, že jako ho nedostávám, ale to neznamenalo, že já ho chci dostávat. I mean, he's cute, ale ne. Máme 3 poslední, teďka už jde do tuhýho. Guys, co vůbec dělá this thing? Mám to 13krát a nemám nejmenší tušení, jakoby what it's supposed to be, ale jakoby můžeme si to zkusit dát a nevím, jestli s tím mám jako, jestli to mám dát tomu vajíčku nebo sobě, okay. Oh, I'm faster! Já se teďka cítím jak Blesk McQueen. Guys, I hope we would get another ferret, a nebo toho pangolin. Jak se jmenuje česky? Mravenečník? Ještě jsem ho nedostala za prvé a za druhé už mě trošku štvou ty Sea Lions, takže máme tady task, že máme dojít na tu pláž a tam jsem teda ještě task nedělala, myslím, takže třeba nám to dá štěstí. Já už vážně vybírám z posledního, protože tohle to je velký fail a jediný dobrý pet, který nám tady padnul, je vlastně ta fretka. Takže teďka doufám, že v těch posledních 2 vajíčkách bude buď to pangolin, sea turtle, a nebo ta velryba. Teď mu dám tohle. Strawberry Santa snack. Okay, let's do it. Another one! No way! Pane bože! Lidi, máme poslední vajíčko. Modlete se za mě. Docela se nudím, takže pojďme actually udělat houses tour. First one, 3E3DDI. Okay, let's see. Oh, and that's all? Si sednu a ona mě zahekuje. Jdeme tady do nebudu to číst, okay? Oh, just a basic house. Nothing really special. Oh, okay. Okay, clock it. Say it again. Clock it. I love this house. I need money. Oh, honey, I need money too, but in real life. Last quest on my last egg. Dáme mu zase toho Santu, protože to nám předtím dal tu fretku, myslím. Oh. Ok guys, děkuji vám všem, že jste se koukali na tohleto video. Tohle video je už úplně u konce. Já doufám, že jste si ho užili. Doufám, že vám nevadilo, že tohle video bylo natočené na telefonu a ne na počítači. Napište mi do komentářů váš názor na tyhle nové vajíčka, svého nejoblíbenějšího peta a ještě k tomu názor na ten nový Sugarfest. Děkuji vám za sledování videa, doufám, že jste se ho užili a vidíme se zase příště. Bye!